a je tady se mnou. Face! Boom! A budeme natáčet. Ano, fakt tady Freddy's. Sister Location. A snad se nám to uložilo. Já za prvé, pokud uslyšíte, tak jsem se lekl. Facebook. Umřel. Snad se nám to uložilo. Neuložilo, tak já to teď střihnu a objevíme se až tam, kde jsme minule skončili. Bye bye. Musíš najít to. A jsme zpátky. A už tady otevírá robůtek. Ale Facebook je asi ode mě metr dál. Protože se toho trošku bojí. Ale to nemůžu. Zase už otevírá, ale na podruhý. Promiňte. Ne. Prosím, aspoň trošku. Počkej. Teď to přestane. O, lidi, my jsme to udělali. Promiňte. Ondro. Bude teda Facebooku. Ondra je někde jiná. The power will be restored shortly. Buď ticho. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. Ne. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you. Wait and be still. Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module. Já to udělal. My jsme to lidi udělali. A jdeme zpátky. Jo, to bude zpívat nějaký robot tam určitě. You will now be free to Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily. To bude víc strašidelnější. Facebooku. Tak, a jdeme na baby. Žeby. A stala vista. Amigos. Že se o rok mladší, takže se trošku víc bojí. Jo, Facebook je fakt o rok mladší. Popravdě já se taky trošku bojím. Facebook si proto radši dal sluchátka. Ale jak to nejde. It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible. Já mu dám... Něco hlasitého. Stalo se něco překrásného. To bude lepší. Zamilovala se do něj. Už ji neslyším. Slyšíš? Ale jenom trošku, ne? Tak jenom trošku. Minecraft. Minecraft, jasně. Panočka. Minecraftu. Ne, tam běhu. Co je
No, byl jsem běhat. Dal jsem 3. místo a ještě jsem kašlal. Že jo? Já jsem přitom kašlal. Prostě. Vyhrál jsem 3. místo. Já už jsem v tom zkušený. Jo! Jsem tam. To je nějaký vlk. Zlatý. No, teď tady You may budu now nahazovat interface věci. with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily sekla. until it is safe to reconnect. Calm down and go back to sleep. No one is here. Ale je to nejhrozný, když je to hlavně v noci. Někdy tuhle hru nehrajte o půl Go noci. back to your stage. Everything is okay. A to si nedělám srandu. Jo, to je pravda. Radši to tady natačím, když je aspoň den. Moje světlo, to je o hodně lepší, než mi tak Tomu někdy to neskoušej. Calm down. I think it was just a mouse. Mouse? Proč znovu na myš? Ale neusmívej se, Freddy. No one is here. Jo, růžovej. A on ne. Dávej si pozor, jo. No tak to. It's bedtime. No, Let's go Freddy back to to je. our stage. Ne, nedali mu novou, to je tady v té hře, You tak must má be být. hearing things, silly. Píča. Seklo se to! Seklo se to, seklo se to, seklo se to. Jak se to seká, kamarádi? No one is here. Kamarádi. Lidi, ono se to seká. My chcípnem, protože ho nevidíme. My ho nevidíme. Go back to your stage. Everything is okay. Já se bojím. Neři. Everything is okay. Let's go back to sleep. Oh, calm down. I think it was just a mouse. Lidi, já se fakt bojím. Nope. No one is here. Jo, yes. Už se to neseklo. It's bedtime. Let's go back to our stage. Já jsem vypasaný týpek. On je přede mnou. Úplně. On je úplně. On dělá. Ahoj, jak se máš? Já se mám dobře. Já tě chci jenom tak zabít, tak trošku. Tak mi polipte pudel. Pokud se bojíte. Moje vina to není. To je vaše vina, že se bojíte. Everything is okay. Freddy, já ti říkám, vrať se do svého chlívku. To je vtip za... Jo. Chlívek z robota. Tak trošku. Ale nestřílej tady. Zase se to seklo, kurva. No one is here. Píče, ono se to seklo. Už to je dobrý. Jo, je to furt, on tam bude furt. Let's go back to our stage. Píčo. You must be hearing things, silly. Ty už běž, to píp. Ještě. Ale to je Freddy, já se ho bojím, protože on mluví. Já se ho bojím. A co mluví? Já nevím, já nejsem tak chytrej. Calm down and go back to sleep. No one is here. Píčo, ona se to zasekla. Go back to your stage. Everything is okay. Ale nesměj se do prkvančic. Let's go back to sleep. On se furt směje.
Mhm. Oh, calm down. I think it was just a Mě by zajímalo, kdo vyráběl ty roboty. Roboti. Jo, robot. Slyšel jsi ho? No one is On je here. přede mnou. Wow. On byl zase přede mnou. It's bedtime. Let's go back to our stage. Já jsem tam slyšel teďka tati. Já ne. You must be hearing things, silly. Mně přijde, jak kdyby mi to furt dával nahoru, ten Freddy. Calm down and go back to sleep. No one is here. Je tam pořád před tebou? Ne, Už ne? ne. Já to jsem rád, že není přede mnou. Everything is Není nebo okay. je? No není! Everything is okay. Let's go back to sleep. Let's go back to sleep. Je tam za... On už zase mluví. Já se bojím. I think it Já was jsem... just a mouse. Tak jasně, že tam je, on tam je furt. Ale ono je před tebou? Ne přede mnou, někde jinde. Nope. No one is here. Tak už. Ty Varo, už bys stichat. Já? Ne, on. Bedtime. Freddy. Let's go back to our stage. On se usmívá, jak kdyby. Ahoj, já jsem ti nic neudělal. Silly. Nikdy. Calm down and Já go tam back viděl. to sleep. On No je one is here. Já vím, kde je, já vím, kde je. It's okay. Ono normálně přes ty kamery je vidět. Ježiš, ono už to je 12 minut. Everything is okay. Let's go back to sleep. Je. Já tam. On tam stojí takhle u dveří. Oh, calm Kde stojí u down. dveří? I think it was just a mouse. No. Bude půl. Nope. No one is here. Tak nám to. Jsme začali natáčet. No, lidi, já to asi tady ukončím. Tak, ahoj. A Facebook řekne. Nazdar! Tak čau.